sestřičku, kterou hrozně miluju, která má léčbu za sebou, byla hrozně statečná a každý rok chodíme kvůli ní. Já jdu kvůli sestře, která je onkologicky nemocná. Avon pochod je pro mě ukázka toho, že mladé ženy, které projdou onemocněním s rakovinou prsu, a i všechny lidi a všechny ženy, které o jejich nemoci ví, tak je podpoří a ukážou, že prostě nejsou v tom sami. Se hrozně líbí ta kampaň, jsme říkali jako celkově, že to je úplně veliký, že je úplně vlastně celá Praha zastavená a všichni lidi vlastně jdou a bojují proti tady té nemoci. Jste skvělí. I feel proud, lucky and blessed. I am part of this big movement. Připravíme hlasivky. Ahoj v cíli, zdravíme vás všechny, jak to šlo. You have the best, biggest protože Avon v Čechách máme ten největší pochod na světě. And this because of you. Letos podporovaným organizacím předáváme 9 400 000. Spousta lidí v tuhle chvíli leží v nemocnici nebo sedí doma. Energie, kterou my vydáváme tím, že na ty lidi myslíme, tak i kdyby jenom na vteřinu jim ulevila, tak je to strašně důležité. A prosím, pojďme k nebesům! Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Kus sněhy ti zanech, ty slíbí a dají víc síly se prát. Na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestav. Jako vždycky jsem trochu si poplakala, kdy i teď mě to dojímá, když jdou ty... Když jdou ty balonky nahoru, tak si člověk vzpomene na ty pacientky, které už nám odešly. Já myslím, že to k tomu patří, protože kdyby u toho nebyly ty slzy, tak to není pravda. Já se vždycky koukám po těch lidech na tom pódiu a tam není nikdo, u koho by to nebyla pravda. Takže si pak posmrkáme, utřem slzy a jdem dál, ale ta chvíle, kdy to obrečíme, k tomu rozhodně patří. Já jsem rád, že to má tenhle ten duch optimismu, že to má tuhle tu barvu, protože ono, ty doby, kdy slovo rakovina znamenalo konec, jsou pryč. Jedině s úsměvem se s těmahle těma věcma dá bojovat. Můj otec nad rakovinou vyhrál hlavně kvůli tomu, že si z ní dělal permanentně srandu. Takže nemít strach si myslím, že je úplně zásadní věc. Být bojovníkem, to znamená být čestný, odvážný a pevně, ale pokojně stát za vším, co znamená život.